Tak nejdříve popsal úpravy. Takže komínový dvířka mám nahrazený takovýmhle regulátorem tahu. Pak jsem dovybavil tadyhle šamotovýma cihlama. Tady jednu takovou širší. A tadyhle jsou takový užší desky, tady na jedné straně, tady na druhé. Podle mého se zlepší průběh hoření. Ale to bude asi věc názoru. Tadyhle vidíte, že teplota při spalování je docela značná, protože tady už mi to začíná odtávat.